pojedź sem ke mnie, pojedź sem ke mnie, pojedź sem, pojedź sem, pojedź. No pojedź sem, no pojedź sem. No pojedź sem, Monek, no pojedź sem, pojedź sem, sem pojedź. Pojď takhle, pojedź sem, pojď, takhle. Nebo ještě se neví, co naučí odrážet, on se to naučí. No ty jsi takovej šikový. Řekni Viktorovi, co dneska dělal toho vodopádu. Vodotrys.